Mocný zlatý drak, pochránce země tisíce legend, byl napaden a spadl z nebe. Rozdělil se na pět živlů. Ty zmizel. Obávali jsme se, že jsme je ztratili. Za jejich nepřítomnosti se objevilo zlo a zmocnilo se země. Ale po 12 letech se živly znovu objevily. Kapka? Voda. Shao Yan? Dřevo. Jinho? Skok. Miua? Země. A Flejmo? Oheň. Pokud má být znovu nastolen mír a harmonie, musí spojit své síly v boji. Minimax uvádí Pan Kapka. Kreativita. Kudy dračí oko? Potřebuju přestávku. Moje zlaté nožičky se mění na olovo a... Musíme pokračovat, Jinho. Myslím, že se přibližujeme. Obrovské zdi. Kde se tady u země tisíce legend vzala ta zeď? Navrhuju netvrdnout tady a vypátrat to. Pojďme tudy. Zabočili doleva, generále. Míří přímo k nám. Ale ne, nadlouho. Už jsme skoro tam. Divné, děsivé a očividně magické. Mohla by to být past. Pojďme. Hej, počkejte na mě. Skvělé, prostě skvělé. Jsi opravdu nejlepší, Maljengu. O, děkuji, generále. Moc pro mě znamená být konečně doceněn. O, jak bych tě nedocenil, je to tak hezké, tak reálné. Kde jsou živli teď? Zašli za zeď, už je nevidím. Dobře, pak jsou přesně tam, kde je chci mít. Co takhle další zeď? Tady. Cože? Tudy. Kam teď? Tak, generále? Ještě tam něco chybí. Možná čtvrtá zeď tady? Ale čtvrtá zeď mi naprosto odřízla mou chatrč od tohohle pole. Umřeli bychom s mámou hlady, kdybychom je nemohli sklízet. Tak to z tebe bude hladovějící umělec. Můžeme už konečně přestat utíkat? Ani nevím, proč jsem se otravoval s tím malířem. Má zeď je dokonalá, funkční a abstraktní. Takový génius. A s živly uvězněnými bez možnosti útěku je jen otázkou času, kdy je dostanou moji terové, kteří jsou jej za zdmi. Mysli. Aha. Jo, s těmihle štětci mohu vytvořit úplně novou, skvělou armádu, která porazí určitě živly. Proč jsem vždy ve spod? Co kdybychom to zkusili ještě jednou? Víš, co mistr Jun jednou řekl? Když neuspěješ ani na 100 000 pokus, zkus něco jiného. Možná nám tamhle někdo řekne, co se to děje. Co? Další utíkání? Já už nechci běžet. Už dost. Tvé malby nám přinesly jen nepříjemnosti. Ale, matko, to není má vina. Promiňte, že jsme vás vyrušili. Doufali jsme, že nám někdo pomůže, když jsme 4 živli. Kdo? Jste nějaká hudební kapela? No, Maljeng vám zrovna teď nemůže pomoct s reklamními materiály. Právě teď ho kárám. Ale mám... Nikdy si neměl namalovat ty pitomé zdi. Zablokovali nám přístup k polím. Ty jsi namaloval ty zdi? Generál Wu mě donutil. Generál Wu! Znělo to opravdu upřímně, když řekl, že bude sponzorovat mou výstavu, ale on jen chtěl mé kouzelné štětce. Musíme získat ty štětce zpátky. Kdo ví, co by s nimi generál Wu udělal?
Musím říct, že ta podoba se nedá popřít. Možná trochu vychrtlý. No nic, praxe dělá mistra. Brzy zajmu živly s pomocí mé armády bojovníků. Bu. A možná se ze mě také stane slavný umělec. Žádní terové? Cítím pohyb, ale je na druhé straně zdi. Aha, generál Bu se odřízl od své vlastní armády. Tohle bude hračka. No. Co jsi říkal? Cože tu děláme? Nemůžeme se dostat skrze zeď, tak půjdeme přes ní. Aha. A proč jdu jako první? Vždy říkáš, že nikdy nic nemůžeš udělat, tak teď něco děláš. No, když to říkáš takhle. Dobrá, plán B. Proč nemůžou být v klidu? Proč nemůžou zůstat ležet a v klidu? Je! Není nic jako zemětřesení, které rozhýbe věci. Začíná se mi stýskat po bojistery. Jo, nejsou tak hnusní. Živli. Teď přijde na řadu konečný tah. Myslím, že je to ještě hnusnější. Chytej, kleci. Pápa, generále, myslím, že tomuhle se říká remíza. Potřebuju lekce kreslení. A dobře vím, kdo mě bude učit. Takže jste nezískali štětce? Výtvory generála Bu jsou příliš mocné. Vidíš, jaké potíže nám způsobila tvá pošetilost? Budou tu všude pobíhat na malování panáčkové, dělat kraval a už se nevyspíme. Ach, bože. Paní, musíte nám říct, jak jste přišla k těm kouzelným štětcům. Začarovala jsem je, když jsem je namočila do... tohohle. Tak zářivé. Dau. Když je tahle sklenice naplněná ryzím světlem, vyrobí to štětce, s pomocí nich se namalují obrazy, které ožívají. A také je to výborná lampička. Doufala jsem, že s těmi štětci namaluje hezký nábytek, možná kočár se čtyř spřežím, ale ne, co on namaloval? Podívejte se, něco takového. Pokud se ty štětce vytvořily tak, že se namočily v ryzím světle, tak namočením v ryzí tmě by možná zlomilo kouzlo. Ale kde najdeme ryzí tmu? No... v jeskyni věčné tmy. Použijte tohle na pozbírání tmy. Jeskyně není daleko. Běžte tudy a nemůžete jí minout. Ne! Teď už nikdy nebudu mít kočár se šesti spřežením. Díky. Vrátíme se hned, jak to půjde. Páni, to bylo rychlé. Sundejte se na to zní jako... Paní má! Co uděláme teď? Miu, ty a Jinho půjdete do jeskyně a pozbíráte tmu. A co my? My zase navštívíme našeho starého kamaráda, Bua. Odveďte ji pryč. Alespoň mi dejte čistá prostěradla. Matko, co po nás chceš? Od tebe, malý Jengu. Chci, abys byl mým učitelem. Mým učitelem umění. Aha, ani nápad. Už žádné tvé příšerné výtvory. Pokud mě odmítneš, už nikdy neuvidíš svou matku. Dobrá, vyhrál jsi. Moc dobře. Můžeme začít, učiteli? A až doběhneš, zapíchneš tyč do země a hop, skočíš přes zeď. Bez nohou se nerozběhnu dost rychle. O to se neboj, trochu tě nakopnu. Hodí! Funguje to! Přeskočil jsem. Támhle! Není šance, abychom je všechny porazili. Nejdřív potřebujeme kouzelné štětce.
Není se čeho bát, Jinho. Uvnitř je příliš tma, co když spadnu do hluboké bezedné propasti, co když... Já jsem zemský živel, vyrostla jsem na takovém místě. Drž se blízko mě a nic se nemůže pokazit. No, jasně, už se cítím mnohem bezpečněji. Kdybych vytvořil termální proud, rozdíl v tlaku by mohl... To stačilo! Už mám dost tvých hloupých nápadů. Použiju tenhle balván a udělám si díru do zdi. A takhle. Hele, tady je tajný tunel. Když nemůžeme skrz, půjdeme pod. To říkám pořád. Hej, počkej na mě. Začneme s něčím jednoduchým. Tohle je moc snadný. Není šance, jak se dostat k těm štětcům, aniž by nás spatřil. Nech to na mě. O, co? Teď! Cože? Co jsi to řekl? Měl jsem na mysli kapku. Hruška má tvar kapky. Představ si kapku. Pojď, pojď, ukážu ti to. Mám štětec. Šaojan? O, to ten štětec. Nefunguje. Vezmi si jiný. Kde je druhý štětec? Ano, kapka. Šaojan, kde jsi? Tady jsem. Kde? Tady. Jak jsi to udělala? Já nevím, ale rozhodně se mi to hodí. Bezvanová schopnost, Šaojan. Pojďme pro paníma. Tahle jeskyně je kouzelná, možná vycítí naši přítomnost. A pak? Puste nás! Co se to děje? Jeskyně se před námi pokouší chránit. Přišli jsme v míru. Nastal čas na trochu rock and roll. Děsný. Myslím, že jsme našli, co jsme hledali. Poslouchej. Křim to, Jinho, ty pitomí plží. Pojď. Použij štětec. Já neumím kreslit, ani když jde o život. To není tvůj život, který je potřeba zachránit. Rychle. Doufám, že to bude fungovat. Moucha? Nakreslil jsi mouchu? Fungovalo to nebo ne? Udělej něco. Ano, generále. Pavouk sní mouchu a pak netvor sní nás. Ne, pokud pták nejdřív sní pavouka. Namaluj mi létající kočku. Jo, a co takhle létající pes? Jak se kreslí létající pes? Opatrně, Jinho, neupust sklenici. Klídek, neříkají mi zlatá lepivá ruka pro nic, za nic. Vidíš? Oheň v cíli! No, tak ne, píčko! Hezký, ale jak se ti líbí tohle?
Mám ho! Mám ho! Nemám ho. To už bylo dost před kremu. Chytněte je. Grabe, natáhni se, nebo něco! Nedosáhnu moc daleko. Nevím, co si myslíš, že děláš, ale nevíde ti to. No, co to? Něco mám. Co? Ne! Mámo! Jinho! Dej mi to. Dobře. Hej, kluci, pojďte si pro mě. Tak, jsi volná. A co můj syn? Nebál bych se o něj. Zaútočte! Pápa! Matko! Synu, jsem tak ráda, že tě vidím. Teď, když máme oba štětce, pojďme najít Miu a Jinuo a prolomit kouzlo. Jinho! Kde jsi, pitomá opice? Neměli bychom slavit. Ne, generál Bůh chce živli zajmout, ne je ztratit na dně bezedné propasti. Jinho, vrát se! Vrát se! Dám ti banán. Jinho! Bezva! Je zpátky. Ne. Ano, máme ho! Jsme zachráněni! Jo, jsme zachráněni! Cože, zranil ses? Zlomil ses zub? Ty máš tmu. Nakonec přece jen můžeme zneškodnit kouzelné výtvory generála Vůmu. Cože, zastav je! Nedovolím jim! Nedovolím utéct! Hele, Miua a Jinho! Cože? Tma, Jinho ji má v puse! Ne! Slez ze mě! A proč se nevypaříš ty na nicovatý netvore? Počkej! Vrať se! Nevypařuj se! Já se omlouvám. Mí nakreslení muži. A moje hruška. A mé zdi. Mí terové. Mí terové. Zase vidíme krásné jasné nebe. Žádné tunely. Žádné propasti. Žádné zdi. Ty pitomé živly museli prolomit kouzlo. A co budeme dělat teď? Navštívíme našeho kamaráda malíře. Teď jsi volný a můžeš v klidu malovat krásné krajiny, jako je tahle. Ano, nemůžu uvěřit, že je konec. Není! Hele! Terové! Musíme odsud vypadnout. Já nikam nejdu, tenhle dům je všechno, co máme. Paní, mamá pravdu, nemůžeme utíkat do nekonečna. Dřív nebo později nás chytí. Ale je tu příliš mnoho terů, se kterými máme bojovat. Kdo tady mluvil o bojování? Malijengu, tohle je šance, abys ukázal, jak dobrým malířem ve skutečnosti jsi. Živli musí být s tím zrádcem Malijengem. A když ne, on mi řekne, kam šli. Nebo jinak. Vypadá,
Vypadá to tak reálně. Přesně tak. Malienk nikdy nepotřeboval kouzelné štětce, paníma. Lidi, přicházejí problémy. Musíme je zastavit dřív, než uvidí dům. A rychle, podej mi ten kbelík. Až dostanu kapku, tak mu... Co uděláš? Udělám tohle! Jo, předvětím to Flame. Lidi, postarejte se o graba. Flame je můj. Myslíš, že mě můžeš zastavit kbelíkem s vodou? No. Za prvé, tohle není voda, ale barva. A za druhé, myslím, že jsem to zrovna udělal. Co ty malý? To není fér. Zostaň to pobíhat dokola. Kam šli? Kde je Flame? Kapko, co jsi udělal s Flamem? Ty hnusná modrá bublino! Počkej, to jsem já, Flame! Mumlej si, co chceš, i tak tě dostanu! Umstím tě, Flame! Dobrá, vraťme se do chatrče. Obkličte chatrč. Ujistěte se, že nikdo neuteče. Cože? Kde je chatrč? Vy idioti! Přinesli jste mě na nesprávné místo! Mě neutečeš, kapko! To je ta prokletá vodní kapka, ano! Za ním! Dobrá, vzduch je čistý. Fungovalo to, dokázal si to, kapko. Ne, Malienk to dokázal. Nikdy jsem neměla pochybovat o tvém talentu. Vážně? Opravdu, matko? Teď můžeš vymalovat i kuchyň. Řekneme o tobě každému, koho potkáme. Je jen otázkou času, než začneš prodávat své obrazy. A pak si budu moct koupit kočár s 8 spřežením, který jsem vždycky chtěla. Dračí oko nám říká, abychom se vydali na cestu. Sbohem, Malienku, sbohem, paníma. Sbohem, kamarádi. Ať vám jde zpívání. Matko, oni nejsou hudební kapela. Nemůžeme se nejdřív trochu prospat v domě u Malienga? To není špatný nápad. Malienku? No? Kde je dům? Nemůžu ho najít, Malienku? Jasně, jen pokračujme dál. Na české verzi spolupracovali Michal Holán, Kateřina Velebová, Bohumil Švarc mladší, René Slováčková, Libor Terš, Tomáš Juřička, Zuzana Hikišová, Marek Libert. Překlad Carmen Kuchárová, zvuk Janek Maňhál, produkce Jan Morávek, úprava a režie Václav Merhaut. Vyrobila IV agentura ve studiu Grand Dubbing v roce 2009.